Čaute fanoušci MMA, tady je Marcel z Mix Sports Media. Teďka jsem přiletěl z Atlanty, jsme tady někde na vesnici, ani nevím kde. Jak se to jmenuje? V Praze. A jsme v nějakém strašící tělocvičně, tyjo. A vy tomu říkáte Pre Monster Gym. Peťo, jak se máš? Mám se dobře, ale ještě vidím, jak se vždycky dobře s ním.